Takže nazdar feláci, a ano i vy felečky, bylo mi kladeno na srdce, že mě sledují i některé ženy, takže samozřejmě zdravím všechny ženy a dívky, které se koukají na tohle video a přeji jim pěkný den. Tak, jsme tady zpátky u Alien Isolation, no a naposled jsme skončili tady nahoře. Mimochodem ještě malý přerušení, začal jsem znova nahrávat Dark Souls 2, takže by vám dneska už měla vyjít hodinu předtím, v 7 hodin měla vyjít Dark Souls 2, takže návrat, ano, dotočím to, nejsem žádný Flygun, nejsem žádný Agrelus, aby jsme nedotáčeli série, takže se k tomu vracím, i když po 2 měsících a stálo to upřímně docela za hovno, docela jsem to sral a hodně umíral, trošku se vztekal a dělal píčoviny a teď zpátky k Alienovi. Tak, naposled jsme skončili tady, když jsme si to uložili v TST sejstanici a máme se vrátit zpátky, protože jsme... A kurva ty píčo! No tak já jsem mrtvej, vole. Wow. Nech mě bejt, vole, nešají na mě, kurva! Upřímně, postral jsem se. Nebudu vám lhát, fakt jsem se posral. Takže fakt jsem se reálně posral. Jako upřímně jsem se extrémním způsobem posral. Fakt jsem ho nečekal tady. Kam jít? Kam mám jít? Jo, dostaň se k přechodové komoře. OK, let's go. Či co? Nice, on utek. Otevřem si průles, zapadnem do něj. V pořádku, tady vylíst nemůžeme, co? Ne. Tady bohužel vylíst nemůžeme. Ale v tom případě vylezeme tudy. Protože tady by to snad fungovat mělo. Já doufám, že tu nikde není ten kokot. Ježíši, on je tu, no to je v píči. No dobrý, no, tak si tady počkáme chvíli, počulujeme. Tady jsou dva! No to se posral, ne? Kámo. Co? Hej, prosím, můžete mě nechat bejt, já chci jenom vody. On je tady nade mnou. Já se to pokusím projít tak, abych nechcíp. V pohodě odsud odejdu, OK? V klidu odsud odejdu. Injektor SCE nepotřebujeme, protože srát na nějaký injektor mi kurva utečeme. Jebat. Oh je, pane bože. Jsme pryč, jo! Počkej, co si... Wow, to je opravdu kurva perfektní, že já jsem si už říkal, že bychom se jako mohli dostat pryč, hovno, nedostaneš se pryč, Varenixi, naser si, super, a tady je nevylíhnutý vejce, hádám, že z něj vylez nějaký svinstvo, zjistil jsem, že přebyto, nemám všechno přebyto, ještě plamenovec si přebijeme, dobrý, v pořádku, jak dlouho jsme kurva byli omráčený, že ty vole, je tady najednou milion vajec, to si nepamatuju, že by tady bylo, tak teďko se taková stračka otevře, no jasně, ty malý hovno, ani to neskoušej. Ani to neskoušej. Já tě vidím. Teď jenom doufám, že to, že jsem vystřelil touhle brokovnicí do tohohle malýho sráče, nepřivolal velkýho sráče, protože to by bylo v skutku na hovno. Tak, půjdeme semhle. Aha, jo, OK. Tak,
Tady by mělo být někde to malý hovno. Rozsvítím si baterku, ať nevidíme. Jo, no jasně, že tady seš, ty koko. Ne! Já jsem ho zabil! Já jsem ho zabil! Ty vole, ani nevíte, jak jsem šťastný, že se mi to povedlo. Sice na poslední chvíli, ale hej, to se počítá. Tak, přebijeme si plamič. Yes, děkuji, baby. Děkuji, baby. Tak jo, má na bytový brokovnici a můžeme jít zpátky do vás. O kurva, fuj! Kde seš? Ty vole! Odkud to malý hovno vyběhlo? Dobrý, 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 dobrý. Nejspíš jsme se už dostali z té pasáže, kde je extrémně moc malých vajec. A hoven! Fuj! Ještě, že mám tu brokovnici, s tou se snad nedá minout a naštěstí střípnou na jeden výstřel. Jakože s flamenem tu taky, ale ten si radši budu šetřit, kdyby náhodou se stalo něco špatný. Tím myslím, kdyby se tady objevila ta černá kunda. Ta velká černá kunda. Tak přebijeme plamenomet, že do něj se vejde až 500 nábojů, mám pocit, tak. Vytáhneme brokovnici a jdeme zpátky do... A kurva! Ty pičo! Tak jsem mrtvej. Wow, já žiju. Já actually žiju. Běž pryč, běž si hrát s ohněm, hodnej kluk. Tak jo, jdeme tudy. Oh yes, baby. Tak tady by už jenom měl být vylíhnutý. Yes, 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 yes. Ty vole, ne! No to se zposrá. Já vím, že tahle stanice jde do sraček, ale nemusí mi to ta stanice připojínat každých 5 zasraných sekund. Píčo, kurva, fix už. Prosím, může tenhle hra mít happy ending, já bych rád přežil. Já si Ripleyovou upřímně oblíbil za to, jak dlouho s ní hrajeme. Já bych byl rád, kdyby přežila, jí to fakt přeju. Tak, lutí, nic nebudeme zdráme do prdele, já už na tuhle stanici nemám. Já zdrhám do hajzlu. Já tady nechci umřít, já chci jít pryč, já chci přežít. No, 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 no. Že tady doha nic nebude. Že tady doha nebude žádný svinstvo. Máme vytáhlej plamenomet? Máme, dobrý. Co je tady? Jsi to uložilo? Nice. OK. Co pak máme tady? Hlavně by mě zajímalo... Ty kokot! Hlavně by mě zajímalo, v jaký části té stanice jsem. Já na to stihnu, no jako jo, v pohodě. Tady už by nic jet nemělo, slečno, nebojte se. Mám to plně pod kontrolou. Aha. Tady by taky nic jet nemělo, ne? Dobře, něco tady jelo. OK. Tohle mi upřímně připomíná tu část ze Spider-Mana, myslím, že to byl Spider-Man 2, jak se tam bojovali s tím šokrem v tom metru a museli jste si vyhýbat tou metru, anebo mi to taky trochu připomíná. Death Fight Vendetta. To byla taková ta hra, nevím, jestli jste to znali, kdy jste bojovali za různý známý rapery a fightili jste. Byla to docela prdel. Ty vole, to byly časy. No, každopádně... Ripleyová, proč nemáš kůži z asbestu? To bych pak byl v menším stresu. Ty vole, proč mám asi jak 5 životů na tuhle pasáž? Jo, počkej, už vím proč. Protože jsem nechal ubrat všechny ty životy tím, že mě ten vetřelec srazil. Vrať se k přechodové komoře. Jo, mile rád. Jo, rád bych se vrátil k přechodové komoře. Jo. Jesus. Super. Já jsem rád, že ta přechodová přechodová komora je blízko u mě. Jsem fakt šťastný, tak tady vím, že projede metro. Či co? To byl vetřelec nebo what the fuck? Kolik jich tady do píči je? Doufám, že to je jenom nemůže už jet to metro. Tam jít nemůžem, to už jsme zjistili, ale může to metro už jet? OK, to jsem netušil, že funguje. Tak vytáhneme si naši milovanou brokovnici. Jo, to bylo kurva těsné. Běž Ripleyová,
skoč dolů. Yes. Proč vůbec nějaký magoři jezdí tím metrem ještě furt? Počkej, co? Pojede to metro nebo ne? Hej, já tak moc nechci vylézt, protože já když vylezu, tak to metro pojede. Hej, teď... Prostě nejede a nepojede. Fakt miluju skripty v hororovkách, perfektní, opravdu skvělý. I když upřímně jsem rád, protože jsem aspoň nechcíp s těma mýma půl životem, ty vole. Já prostě tady zakopnu a během toho můžu umřít. Všichni jsem... Yes. Nice. Kde to jsme? Oh, řitní díra. Aha, takže musíme sem a tam se asi nedostaneme jen tak, takže půjdeme tudy. Což tam půjde, určitě projít. Je... No. Ty malý hovno, kde jsi? Kde jsi ty malý hovno? Proč, co? Co mě zabilo? Ale co mě zabilo? Hej, to si děláte prdel, takže já mám jako nějaký hard mod, že tady prostě schořím, nebo co kurva? Víte co, jebat vole, budeme plamenom, počkej, jde to projít tudy? Ne, nejde, já jsem si říkal, ty vole, že by otřelec nebyl lineární, víš co, počkej, lékárnič, co to je za věc? Sněz B, dobrý, sněz B jsem nikde neviděl, aspoň si nemůžu trhat vlasy za to, že jsem to nesebral. V pořádku, dobrý, zalezem do šachty. Tak, ano, já vím, že si všimnou i světla mojí baterky, protože jsem mění na tom, že já to tady potřebuji prolíst. Takže to půjdeme tudy. Malá děvko, cípni. Tebe, kolik jich tady je? Ježkriste, no fuj. Počkej. Jo. Ripleyová vylez. No, šplej! Počkej, co? Šplej nahoru! Jo, a počkej, co? Co to do hajzlu? Kudy mám jít? No? Jo, aha, OK. Dobrý, v pořádku, já myslel, že jsem se nějak bugnul, nebo co. Dobrý, v pohodě. A jsem po žebříku. Ne. Proč to kurva nakladli sem? Tím nemůžu... Tak do prdele, kudy jsem měl jít? Super, no, tak jsme uhořeli. Úkol byl aktualizován, uvolnit Torrenta. XD. Dobrý, no, fakt díky za checkpoint ve chvíli, kdy jsem chcíp. Ne, a zase. To si děláte prdel, no dobrý, jak to projdem znova. V pořádku, už to zvládnem, vole, víme, že mám jít doprava. Easy. Tak jo, pojďte vy, kundy. No, pojďte, seřejte se do řady. Tak jeden, druhý pán na holení. Máme třetího pána na holej, nemáme, protože se bojí, vole, posránek malej, že bych chcípl, co? Ale vy si lezte, vole, třeba do prdele, já na vás seru. Čus. Jdu pryč. Nazdar. Tak, teď tady bude tahle ta cutscéna, s tím, jak se hrozně rozmrdáme. Ano, v pořádku. Tak, lezeme dolů. A extrémně se rozmrdáme, potom si budeme myslet, že Ripleyová už chcípne, ale ono naštěstí přežije, protože tahle ženská má tolik štěstí, že kdyby vsadila do loterie, tak si za ten 20 korunovej tiket by vyhrála tak 400 milionů. Ani nevím, jestli to možný, já jsem nikdy nesázel, jo, nevím, jak to přesně funguje, ale podle mě 100 pro. Tahle ženská je tak lucky.
Tak, brokovnice, protože tady vyleze kokot, tak pojď. Cípni, pičo. Aha, aha, jo, dobrý. Tak, vylezem tudy? Ah, dobrý. Já jenom doufám, že tím, že je tu tak strašně moc ohně, tak se sem nerozhodne ten vetřelec. Doufám, že to takhle funguje. Tak, máme jít teda tudy tím pádem. Neschořet tady. Super. Bezva. Běžíme sem. Safe stanici nemůžeme použít. OK. Let's go, rychle. Ke skafandru. Oh, nádhera. Nechali jsme si ho tady. To je super. Prostě drž hubu, Verlainová. Já vím. Já vím. Tak drž píču a nech mě si nazout ten skafandr. Do prdele. Či tenhle si nemůžu vzít. To je jako použitej ten skafandr nebo co, nebo je špinavej, já nevím, Ripleyová divná, fakt. Hej, jestli mi zase někdo poslintá helmu. Ty vole, tak už budu fakt na straně. Dobrý, žádný sliny, vše jenom v pořádku. Tak Ripleyová, let's go, jdeme na to. Dveře jsou zamčeny, no to víme, protože se to musí přetlakovat, že ano. A ty vole, Verlainová, rychle, ale zároveň na mě celou dobu mele, takže já nic nemůžu dělat. OK, tohle je Torrens, jo, to je myslím Torrens. OK, dobrý, musím si jet vítajem rychle, let's go! Jedem. Tak, nahoru. Aha, nice. Before they breed, track and exterminate. Jo, aha, oni to vyrobili proti těm vetřelcům. Verminko, jo, aha, ne, oni to vyrobili na savce, na krysy, OK. To je super, když to vyrobíte na krysy. Myslíte si, že trackujete fakt velkou krysu, která sežrá vašeho psa a pak zjistíte, že to není krysa. Nebo jako možná jo, ale je to vetřelecká krysa, je to mimozemská krysa. A jak už jsme zjistili, ve skafandru se nedá sprintovat, což je na prd, ale určitým způsobem mě to uklidňuje, protože vím, že prostě rychleji cít nemůžu a že jediné, co můžu dělat, je držet Bčko zběsile dopředu a to je tak všechno. Tak všechno tady vybuchuje. Jde to tady hodně do prdele. A tohle je Torrens, jo, ono je to chycený tímhle s tím. Jo, tímhle ramenem, jasně, jo, už tomu asi rozumím. Tak ona říkala, že nějakýma výbušnýma šroubama se to dá odstřelit, aby jsme odpojili Torrens a zachránili celou situaci, takže jdeme na to, protože reálně jediný důvod, proč mi se připojili, bylo kvůli mně, takže bychom jim teďko mohli pomoct, co? My celou dobu nejdřív všechno děláme, aby se všechny zachránili, no a potom nakonec uděláme ten nejvíc sobecký feed a to je to, že se rozhodneme jim říct, aby nás připojili, aby jsme je mohli, nebo spíš, aby se nechali připojit, což riskuje smrt všech lidí na palubě, kde jich myslím ještě pár je, asi pět nebo něco takovýho. Šplhat? No ty vole, Ripleyová je docela obratná, hej, proč to je furt nakřivo? Hej, já nevím, je to bug? Ale proč je to kurva takhle moc nakřivo? Vyť ona nejde po těch schodech tak strašně nakřivo. Takže já se podívám dolů, mám hlavu rovně. A když se podívám nahoru, tak ji mám nakřivo. No, to je jedno. V pořádku. Tak, špláme Ripleyová, nezastavujeme se. Tak, co nás tady čeká ještě za nějaký inženýrský úkol? Oh, dvě tlačítka, nádhera. To bych řekl, že zvládneme. Vidím je. No a jak ho mám aktivovat? Tohle zamčený. O. Tady? Či co? Jak se to má aktivovat? Je z druhé strany nebo co? Jo, jasně. Přístupovou kartu. Doufám, že ta karta neuletí. Ripleyová chytí. Dobrý, v pořádku, Ripleyová. Co to kurva? Ne. Ripleyová, co děláš? Proč jsi zapadla do téhle díry? Proč jsi zapadla do téhle zasraný díry, kurva? Proč jsi zapadla do té díry, zlato? Proč? Seber kartu, než ti karta odletí. Dobrý, zastrčí tam, v pořádku. Jdeme do hajzlu. Co? To je ještě něco. Ne, v pořádku. Odpojili jsme se. Jsme safe? Zalej zovnitř. Počkej, co? Ne. Odpojíš šrouby nouzové uvolnění, to jsme zvládli, teď si musíme zapnout přechodovou komoru, aby jsme se zachránili. Yes. Let's do it. Aktivovat. Ano. Zapni to Ripley. Co jsi udělala přesně? Ty to tam musíš našroubovat ručně, to si děláš prdel. Ježiši Kriste, no tak to je tak pracný. To si děláš srandu. A tohle musím udělat čtyřikrát, jo? No tak to ses posral. Ty vole.
Jinak by mě zajímalo, proč ty vetřelci jsou schopní přežít ve vzduchu, jo? To je moje zásadní otázka, jako jak? Jakože, já chápu, má tady dokonalý organismus, ale... What the fuck? Dobrý, jsou tři dcery plivá, tohle zvládneš. Si jenom za tohle zašroubuješ, teďkonc... Zašachtlíš prstama v téhle díře, v pořádku. Tak a teďkonc poslední, zašroubuješ a zašachtlíš prstama v téhle díře. A všechno bude dobrý a Ripleyová přežije. OK? Ano, poslední díra, yes. Jsme safe? Při co to kurva? No. Vikundy, jak to, že nás to neodfoukne? Verlaine, I'm on my way up to the bridge. Verlaineová, proč mi neodpovídáš? Kámo, ne, ne. Proč mi Verlaineová neodpovídá? Proč mi neodpovídá? Že se jim nedostalo jedno to smyslo na loď. Že se jim nedostalo na loď, prosím. Já jsem si už kurva říkal, že by tady měla být nějaká závěrečná scéna, že je to divný, že žádná tady není. Kde je tady ta skafandrová komora, prosím pěkně? Jo, to je Medbay, jasně, tam se uzdravou lidičky. V pořádku, to teď nepotřebujeme. S tím jsme se už obeznamovali na začátku hry. Na úplném začátku hry. Mimochodem, proč jsou tady žlutý skafandry a... Je, jeden tady takticky chybí, no to je super. Počkej, co? Proč to nemůžu? Já tam jít v tom skafandru? Tam mi přijde jako píčovina. Verlaine? To si ze mě kurva děláš prdel, ne? To ze mě sakra děláš prdel. Ty vole. Proč tato noční můra nemůže skončit? Můžete mi říct, co tam kurva dělal? Co tam dělal ten vetřelec? Jak se tam dostal? Každopádně, díky bohu za happy ending pro Ripleyovou. Oh, ty vole! No. This is Ripley. To ještě něco bude? Asi ne. No to už se bude jenom opakovat. Dobrý, já to trochu zeslabím. Ať vám k tomu můžu říct nějaký moje závěrečný dojmy a shrneme si tu hru. Takže, Alien Isolation. Hra z roku 2014, natáčí v roce 2020, takže to už není úplně aktuální, ale stejně si tady provedeme naše klasické zhodnocení. Takže, co si o tom myslím, kolik bych tomu dal bodů a tak dále. No, jako
Hra dobrá, užil jsem si to. Ze strany horojovky, oh my god, byl jsem posranej tak moc, že ty vole. Jako, wow. Byl to survival horor, řekl bych, že fakt dobře udělaný, byla to fakt perfektní hra, no perfektní, perfektní. Asi bych řekl, že i perfektní. Někdy jenom ten vtipnej bug s tím, že jsem zničil, když tam spawnul týpek, nebo někdy bylo trochu podivný to. Někdy mi to přišlo fakt kurva těžký, což ale bych asi nepřisuzoval špatným game designu, spíš jenom tomu, že jsem si špatně rozvrhl suroviny. Bylo to udělané zajímavě, byla tam spoustu možností, kudy projít, jo, vždycky se tam měl nějakou větší lokaci a mohli jste sem procházet. Mělo to takovej sice koridorový feel, ale zároveň vždycky, když jste byli v té jedné úrovni, tak jste to mohli vlastně projít jakýmkoliv způsobem jste chtěli. Prostě měli jste tam možnosti. Bylo tam několik zbraní, bylo to zajímavý. Překvapilo mě, že se ta brokovnice dá nakonec použít i na vetřelce, co to zdrží na chvíli, ale OK, to je fajn, revolver mu tam nic nedělá, ale má tam spoustu gadgetů, akorát třeba ta pípací bomba, jako někdy na to vetřelce fungovala, někdy ne. A reálně bylo mnohem lepší vykraftit si prostě molotov, jo, nebo když jste neměli plamenomet, samozřejmě plamenomet byla nejlepší věc. A ten obušek, kromě toho, že byl dobrý na androidy, což jsem potom využil v tom jádru Apollo, tak neměl nějaký extra využití. A ten hasák byl úplně k hovnu, kromě, jakože ta možnost toho, že s tím hasákem můžete praštit, byla úplně k hovnu, nevím, k čemu tam vůbec byla, jakože na co to použít, možná se tím mohli jebnout ty facehuggery, nevím. Ale jinak, bych tomu dal prostě, fakt asi, za mě to byla fakt skvělá hra, jako já bych tomu snad dal asi 10 z 10, jako teď mě nenapadá, co tam mohlo být špatně, jako jedině, co si můžete stěžovat, že ta grafika už není tak dobrá, ale AIčko ve třelce je fakt úžasný, opravdu mě sral nehorázným způsobem, vždycky mě tam někde našel, vždycky prostě tam na mě někde přišel, jo, wow, jako bylo to fakt extrémně napínavý kvůli tomu, bylo to fakt extrémně děsivý kvůli tomu, kolikrát je tam ta kooperace toho, že ten android vás může chytit, chytí vás do toho vetřelec, fakt skvělý, skvělý, skvělý. To, že když vystřelíte, tak můžete přákat vetřelce, jo, takže se bojíte prostě, jak ta obětě lidský jenemak, jak se i tak bojíte vystřelit vůbec, abyste ho nenalákali na sebe a kolikrát oni vystřelí první a přilákají ho na sebe, jo. Přece jak tam byla ta jedna pasáž, kdy já jsem hodil molotov na ty frajery a to přilákal vetřelce a ten je tam zabil. Líbila se mi ta mechanika, fakt skvěle udělaný AIko, prostředí, fakt boží, opravdu klaustrofobicky to působilo, jakmile se ta stanice začala rozpadat, tak jsem měl pocit, že se ta stanice rozpadá, zvuky byly úplně nechutný, ale v tom nejlepším způsobu slova, jak to jde říct, prostě byly nechutný, ale kvůli tomu, že byly tak dobře udělaný, fakt ta hudba, ty zvuky, působilo to extrémně klaustrofobicky, bylo to fakt příšerný, ale v tom smyslu, a tím, že je to hororovka, tak bych řekl, že to bylo kurva dobrý, takže za mě jako fakt. Pokud si chcete zahrát fakt boží hororovku, který se absolutně poserete, tak teď jste dodívali tuhle sérii, takže možná už budete trošku tušit, jo? A možná se už nebudete tolik bát, ale když třeba, nevím, za rok a půl zapomenete, už si nebudete úplně všechno pamatovat, nebo za půl roku zapomenete, už si nebudete všechno pamatovat, nebo pokud máte Alzheimera, tak klidně zítra a zahrajete si Alien Isolation, rozhodně doporučuji, fakt, byla to jízda. Takže, tohle by bylo tak nějak moje shrnutí té hry. Teďkonc mám v plánu, ještě nevím, ale nejspíš by zítra jsem měl vydat první epizodu další hororovky, která zase bude vycházet v 8. A měla by to být Soma, hrozně bych si chtěl zahrát Somu, strašně se mi ta hra líbila, když jsem ji viděl a zároveň jsem ji viděl třeba tak 3 roky zpátky, takže si to už skoro vůbec nepamatuju. Hrozně rád bych se ho zahrál. Pokud nevíte, o jakou hru se jedná, je to hra od tvůrců Amnézie, je to taková podvodní hra, je to pod vodou a já, pokud to o mě nevíte, tak já nesnáším věci, co jsou pod vodou. Takže ano, pokud se někdy dostanem k Subnautice, tak taky budu extrémně vystranej. No ale to by bylo tak nějak k reklamě na další sérii, mimochodem ano, začal jsem zase točit tu Dark Souls 2, aby jsme ji dotočili, to jsem říkal už na začátku epizody. No a tohle je teda všechno pro tuhle tu epizodu, pro tenhle ten ending, pro tohle to finále ve třelce. Takže dejte like, pokud se vám epizoda líbila, napište nějaký pěkný komentář, pokud mi chcete něco pěkného napsat. No a dejte odběr, pokud ho nemáte, abyste nepřišli o nejnovější videa. No jo, uvidíme se příště, do té doby se mějte krásně a nazdar.